Když se v minulosti hovořívalo o prostějovské architektuře a prostějovském urbanismu, tak se většinou mluvilo především o gotickém založení města a jeho následné renesanční výzdobě, například o prostějovském zámku anebo onom proslulém cyklu souboru prostějovských portálů zdobících měšťanské domy na hlavním prostějovském náměstí. O dalším fenoménu, který skutečně představuje architektura a urbanismus přelomu 19. a 20. století a první půlky minulého století, se už tolik nehovořilo. První polovina 19. století je obdobím pozvolného, ale trvalého vzestupu, který poměrně výrazně mění tvář Prostějova. Ve volbách v roce 1867 se poprvé, byť zatím jenom dočasně, podařilo české straně obsadit křeslo starosty, kterým se stal Florián Novák. Prostějov roste a stává se výrazným průmyslovým centrem. V souvislosti s tím musí městská rada řešit problém přílivu nových obyvatel z venkova, a to zejména novou výstavbou. Tato situace si časem vyžádá radikální řez. Důležitým momentem pro další územní rozvoj města se stalo postupné bourání hradeb, ke kterému docházelo od 60. let 19. století. K prvním zásahům došlo v místech Olomoucké brány a do dnešní doby se z původního středověkého opevnění dochovalo pouze torzo v severní části města, kde byl navíc v místech bývalého příkopu založen park. Kolem poloviny 19. století zažívá Evropa první krizi novodobého města. V čem spočívala? Na jedné straně ve vyhrocených sociálních a hygienických poměrech, které si vynutili asanaci velkých částí historických jader, příkladem může být Paříž, na druhé straně v téměř mechanickém rozšiřování města do volné krajiny, příkladem může být zase například Barcelona anebo zámořský New York, a na třetím místě se řešením měla stát okružní třída. Ona proslula Ringstraße, jak ji známe z Vídně. To znamená široká promenáda, která byla vložena na místo bouraných opevnění mezi historické centrum a stará předměstí. Totéž všechna tato tři řešení se nakonec postupně uplatnila i v tak středně velkém městě, jaké představuje Prostějov, ale především okružní třída. Jednou z dominantních staveb západní strany tohoto pomyslného okruhu se v roce 1903 stává dnešní budova základní umělecké školy, původně určená jako internát nedaleké obchodní akademie. Její bohatě zdobenou fasádu vytvořil sochař a štukatér Vladimír Pleský, který nad vstupem z Kravařovy ulice umístil symboly obchodu, znaky koruny české a města Prostějova. Protější nájemní rohový dům postavil v roce 1890 Čeněk Venclík, prostějovský stavitel, o kterém v tomto dokumentu nemluvíme zdaleka naposledy. O 7 let později realizuje v té době 41-letý Venclík budovu tehdejší městské vyšší školy obchodní, dnešní obchodní akademie. Tehdy ještě dvoupatrová novorenesanční budova v sobě zahrnovala učebny a provozní prostory. Roku 1920 je dostavěno třetí patro a její podoba se mění naposledy. A právě při realizaci této stavby se poprvé do Prostějova dostává svým alegorickým s grafitovým vlisem pražský umělec Jan Preissler.
Ten bude za 10 let spolupracovat s Janem Kotěrou při výzdobě Národního domu. Zgrafitový vlys o rozměrech zhruba 1x10 metrů má 3 části. Ležící ženský poloakt se znakem města Prostějova, řadu dětských postaviček a výjevy, které symbolizují obchod, průmysl a plavbu. Roh Poděbradova náměstí a Palackého třídy je místem, kde stojí další prostějovské dominanty. Nárožní budova poštovního úřadu s bohatě pojednanou fasádou a dominantní hmotou nároží, zakončeného nad třetím patrem výraznou věží, je dílem Čeňka Venclíka z roku 1897. Charakter budovy a její zdobnost dává jasnou představu o důležitosti tehdejšího CK majestátu. V roce 1912 realizuje pražská firma stavitele Nekvasila budovu filiálky Rakousko-Uherské banky. Stavbě, která se stala jednou z dominant Poděbradova náměstí, uškodila necitlivá rekonstrukce na konci 20. století. Tento intaktní celek doplňuje budova hotelu Grand, realizovaná firmou Konečný a Nedělník, pro úvěrní spolek Záložna a zastavárna. Zavedený provoz byl na konci 40. let odkoupen firmou Rolný. Ta objekt zrekonstruovala do dnešní podoby. Na opačné, tedy severozápadní straně, stojí v těsném sousedství další dvě výrazné stavby. Tou první je budova obecné a měšťanské školy od profesora brněnské techniky Karla Hugo Kepky. Stavba z roku 1909 byla pro tehdy 40-letého architekta první realizací na území města. Určitá stylová nejednotnost, pro toto období tak charakteristická, nemůže ubrat této krásné budově na poetice a eleganci. Na začátku 20. století oslovují prostějovští sokolové pražského architekta Otakara Pokorného, aby navrhl budovu nové sokolovny. Výsledkem je zdařilá a důstojná secesní stavba z roku 1908, která je ukázkou citlivého propojení interiéru a exteriéru. Pokorného stavba patří bezesporu k výrazným stopám v architektonické historii Prostějova a jeho sokolovna slouží i po 100 letech stále svému původnímu poslání. Zastavme se ještě ve východní části bývalého hradebního okruhu. Dominuje zde stavba bývalé židovské synagogy z roku 1904, jejímž autorem byl architekt Fleischer. Kouzlo a půvab této stavby však bylo zcela sestřeno při přestavbě po druhé světové válce, kdy zde vznikl kostel Československé církve husitské. Na začátku 90. let 19. století vznikají nové ulice na západě města, a to zejména mezi Plumlovskou a Vodní. Na východě pak příčné ulice k Dolní a Svatoplukově, včetně rekultivace bývalého dobytčího trhu, dnešního Husova náměstí.
Stejně jako v případě ulic v okruhu hradeb, můžeme i zde nalézt zejména komplex správních a školských budov. Jsou to tedy právě studenti, kteří se dočkali svých nových důstojných staveb. Ty vyrostly v ulici Kolárova v rozmezí necelých 4 let. První z nich je stavba státního gymnázia, realizovaná opět stavitelem Čeňkem Benclíkem podle projektu inženýra Karla Doudy. I zde se setkáváme s tehdejšími dobovými postupy. Bohatě vyvedená štuková fasáda je navíc doplněna portréty předních učenců. Ústav, který vychoval mnoho známých osobností, nese jméno po jedné z nich, Jiřím Volkrovi. V roce 1904 byla dokončena stavba nové školní budovy v Kolárově ulici. Na rozdíl od přímé linie budovy gymnázia bylo jedno z křídel této školy postaveno k náměstí u Kalicha. Tím se otevřela možnost pro realizaci výtvarně velmi zdařilé rohové partie. Na nárožích ulic Svatoplukova a Kolárova doplňují náš výčet další dvě budovy, které splňují dobové standardy. Okresní hejtmanství z roku 1905 bylo navrženo a postaveno prostějovskou firmou Konečný a Nedělník. Protější okresní nemocenská pojišťovna je z roku 1911. Celkovou zdobnost budovy doplňuje reliéf v přízemí a krásné tepané a malované dveře výrobek firmy Vulkánia. V 70. letech 19. století se projevuje prudký propad prostějovského oboru, kterým bylo tkalcovství. Kromě již tradiční oděvní výroby se v tomto období nebývale daří strojírenskému a kovodělnému průmyslu. Roku 1878 je založen Františkem Vichtrlem závod na výrobu zemědělských strojů, který především zařízení Vichtrlových synů Lamberta a Karla zaznamenal značný rozmach. A právě Lambert Vichtrle se v této době obrací na vídeňského architekta Franze von Krause a jeho společníka Josefa Télka se zadáním realizace vlastního obytného domu. Výsledkem této spolupráce je reprezentativní, bohatě modelovaná neobarokní vila, zrealizovaná v roce 1902. Její fasáda, na rozdíl od správních budov, jasně napovídá, kdo byl jejím majitelem. Významný je na tomto projektu navíc fakt, že jde o první realizaci obou významných autorů na Moravě. Budovu působivou jak v interiéru, tak v exteriéru s řadou propracovaných detailů stylově doplňuje drobná zahradní architektura. Vichtrlové si také staví své letní sídlo nedaleko Prostějova, v oblíbené rekreační lokalitě Stražisko. Dříve než byla vybudována nová přehrada mezi Stichovicemi a Plumlovem, je právě toto místo oblíbeným rekreačním cílem tehdejší městské honorace. Vlastní letní sídlo si zde staví řada osobností a jejich realizátorem je opět prostějovský Čeněk Venclík. Kromě něho se mezi obyvatele této lokality řadí například známý prostějovský vinárník Šmaus. A
Ale především jsou to prostějovští mecenáši manželé Vojáčkovi. A právě z odkazu Karly Vojáčkové vzniká roku 1907 kolem její vily osada pro prostějovské sirotky a chudé děti, takzvaná feriální osada Karly Vojáčkové. Trojkřídlá pseudogotická stavba, evokující středověký hrad, vznikla v roce 1880 v nedalekých Přemyslovicích. Investorem byl brněnský továrník a majitel velkostatku Edmund Bochner. Do období počátku 20. století, konkrétně do let 1900 až 1906, spadá také úprava prostějovského knížecího zámku, tehdy majetku úvěrního spolku Záložna a zastavárna. Přestavbu projektovali Václav Roštlapil, Vladimír Fischer a prostějovský Čeněk Venclík. Autorem poněkud problematické z grafitové výzdoby byl Jano Keller. Práce stejného autora, Jana Kellera, zdobí také stavbu na okraji severní části města. Jde o dům, který si nechal postavit inženýr Václav Souček na nároží ulic Hanačka a Rejskova. Tato kouzelná budova zaujme na první pohled svojí celkovou vyvážeností. Působí jako uměřená směs neogotických a neorenesančních článků obohacených národními prvky. Stavba byla v této elegantní části města dokončena roku 1902 a jejím autorem byl tehdy 32-letý brněnský architekt Vladimír Fischer. Koncem 19. století panuje čilý stavební ruch právě zde, na ulicích ve centra města k nádraží tehdejší Moravské západní dráhy. Ta byla uvedena do provozu 1. září 1889. Hlavní budovu, typickou pro tento typ nádražní architektury, doplňuje sociální výstavba pro pracovníky drah. Část komplexu, který se asi nedostane do učebnic architektury, ale minimálně nám něco řekne o době, ve které vznikal. Město se tedy v této době rozšiřuje podle jasných urbanistických kritérií směrem na sever hlavními tahy a sítí ulic na Několmích. Zde je většina domů stavěna převážně pro potřeby soukromého bydlení spíše skromnějšího charakteru. Pravý opak nalezneme v Rejskově ulici, kde můžeme sledovat typickou měšťanskou zástavbu, dochovanou dodnes v téměř intaktním stavu. Totéž platí i o souběžné ulici pod Kosířem.
Stejně jako v případě Rejskovy, můžeme i zde, kromě kvalitní výstavby, sledovat důraz na výtvarnou stránku objektů a cit pro detail. Architektonická kvalita obou ulic není ani tak v jednotlivostech, jako v kompaktnosti těchto stavebních celků. Třetí ze souběžných ulic je ulice Havlíčkova. I zde nalezneme obytné činžovní domy s rozdílnou architektonickou a výtvarnou kvalitou. Výjimku zde však tvoří budova okresního soudu z roku 1903 nebo bývalá konfekční dílna Hermana Bergera, později využívaná jako tiskárna. Přestože nejvýznamnější antický teoretik architektury Vitruvius ve svých proslulých a slavných 10 knihách o architektuře uvádí kromě těch významných antických objektů i některé takzvané technické stavby, různé ty viadukty, akvadukty nebo pevnostní objekty. Tento stavební druh, to znamená inženýrská architektura, jak se tomu později začalo říkat, dlouho vlastně za architekturu, to znamená součást umění, nebyl považován. Z hlediska toho, jak se na to dívalo 19. století, můžeme rozlišit pohledy dva. Jeden vycházel z dobové nutnosti odívat tyto nové stavební druhy, například železniční mosty nebo hutě, nebo tovární objekty do různých historických, tak říkajíc, převleků. Jednou neogotického, jindy neorenesančního. A ten druhý přístup, který pak začalo vyznávat 20. století, byl přesně opačný. Obnažte konstrukce. Nejlepším a pravděpodobně nejznámějším případem je Eiffelova věž v Paříži, kde je ocelová konstrukce skutečně nezakrytá, naprosto obnažená. A totéž si můžeme ukázat i na příkladu Prostějova, kde je velká řada různých technických staveb, především továrních objektů, které mají například krásné historizující anebo také secesní fasády, ale uvnitř se skrývají neméně krásné prostory plné litinových sloupů, prostě této obnažené architektury. Ta je dnes velmi atraktivní opět z několika hledisek. Jednak pro svůj estetický vzhled, prostě i tam dnes už vidíme ten pel stáří, který je mnoha lidem blízký, a na druhé straně umožňuje nerozšiřovat města příliš do volné krajiny a neničit jí tím, ale naopak využívat tyto opuštěné nebo polopuštěné areály pro zcela nové, například obytné nebo obchodní funkce. Teď stojíme uvnitř bývalé továrny Vykov, která vznikla v prosinci roku 1918 spojením továrny Vichtelovy a podniku bratří Kovářikových. Ve své době to byla největší továrna na zemědělské stroje a nářadí v nové Československé republice. František Kovářík, spolumajitel Prostějovské plynárny, postavil na jejím dvoře původně dílnu na opravu zemědělských strojů. Napomohl tomu především tehdejší rozmach zemědělské výroby. Později, již se svým bratrem Josefem, postupně rozšiřují výrobu a firma se díky této expanzi stěhuje na okolní pozemky. 22. prosince 1918 se tedy sloučily obě společnosti bratří Kovaříků a rodiny Vichtrlovy v jeden podnik pod oficiálním názvem Prostějovské továrny na stroje Vichtrle a Kovářík, akciová společnost Prostějov, tedy Vykov. Ve Vichtrlově továrně se po této reorganizaci dál vyráběly motory a mlátičky,
V kováříkových provozech to byly varianty secích, obilních, žacích strojů a zemědělské lokomobily. To vše zabalené v bezesporu zajímavém architektonickém kabátě. Mimořádně zdatná firma si časem vytkla ještě jeden poměrně prestižní cíl – výrobu osobních a nákladních automobilů. Během meziválečných let tak v Prostějově vznikla řada úspěšných závodních i cestovních modelů se značkou Vykov. Oblibu těchto strojů snad nemůže charakterizovat více než úsměv těchto dvou pánů. Kdyby někdo nevěděl, představujeme vám pány Voskovce a Wericha. Zbytky staveb jsou už jenom vzpomínkou na slavnou a prosperující éru prostějovské industriální historie. A stejnou vzpomínkou je torzo nápisu na zdi, které dává vzpomenout na jednoho z jejich původních majitelů. Další firmou, která se nesmazatelně zapsala do podoby města na přelomu století, byla prostějovská Vulkania. Tato původně kovotepecká dílna byla založena v roce 1907 lutínským rodákem Teodorem Dostálem a název Vulkania nesla od roku 1909. Postupem času pro firmu pracovala řada kvalitních umělců, například bratři Jaroňkové nebo Josef Růžička a především Emil Králík, který zde působil jako umělecký ředitel. První velkou zakázkou společnosti byly práce na výzdobě Národního domu. Zde Vulkania úzce spolupracovala s pražským sochařem Františkem Anížem. Další velkou zakázkou Vulkanie byly práce na výzdobě nově vznikající stavby radnice, která měla naplňovat představu prostějovského měšťanstva o sebevědomém správním centru. Stavba nové radnice na hlavním náměstí byla po delších přípravách realizována mezi lety 1911 až 1914 podle projektu profesora brněnské techniky Karla Hugo Kepky. Autorovou stíženou výchozí situaci, danou poměrně úzkou hloubkovou parcelou a nutností úsporných opatření, doplňují štukaterské práce Vladimíra Pleského a sochařsko-kamenické realizace Josefa Bernauera. Přesto však ale vznikla pozoruhodná stavba. Jejíž věž navíc dodává prostějovskému panoramatu natolik potřebné malebnosti. We'll be right back.
Stejně jako u vnějších kvalitních detailů, jsou působivé také dokonale řemeslně a výtvarně zvládnuté interiéry. Kovotepecké výrobky vyšly, jak už víme, z dílen firmy Vulcania. Nábytek navrhl a realizoval Robert Kořálka. Na přelomu století se začíná naplňovat snaha o přeměnu Prostějova z provinčního středomoravského centra na moderní velkoměsto. Tato snaha vyvolala rozsáhlá opatření v řadě oblastí. Bylo třeba řešit městskou elektrifikaci, odkanalizování a modernizovat dopravní síť. Dalším problémem je v této době špatná pověst tehdejší městské nemocnice, kterou byl nucen řešit starosta města a lékárník v jedné osobě, Karel Vojáček. Ten okamžitě začíná s pomocí doktora Jaroslava Matona s její modernizací. Výsledkem je pavilonový areál s celou řadou velmi kvalitních staveb a pozoruhodným dispozičním řešením. Do provozu byl celý komplex uveden v červenci roku 1888 a sloužil až do konce 20. století. Na přelomu století byla rovněž definitivně vyřešena otázka nového městského hřbitova. Jeho stavba se realizuje na konci Brněnské ulice a do provozu byl odevzdán 1. července roku 1900. Výraznou dominantou nového hřbitova se staly podkovovitě řešené neorenesanční arkády, navržené Čeňkem Venclíkem. Stavební částí byl pověřen Jan Skoupil, dendrologickou řešil městský architekt František Havránek. Z některých dalších realizací ještě před začátkem první světové války zmiňme zejména palác pobočky Živnostenské banky od Osvalda Polívky na nároží ulice Kravařovy a náměstí Tomáše Garrigua Masaryka. Vrlův nájemní dům na Husserlově náměstí, který je krásně zdobený z grafity Jana Kellera, a některé další domy v okolí Plumlovské ulice. Prostějovská architektura přelomu 19. a 20. století a první půlky minulého století představuje v rámci českých zemí nepochybný fenomén. Jeho jádrem se staly podle mého názoru dvě skutečnosti. Na jedné straně vynikající práce zdejších podnikatelských vrstev, které se zároveň staly i vrstvami kulturními. Na druhé straně inteligentní radnice, která dokázala syntetizovat to podstatné, co středoevropská kultura kolem roku 1900 přinášela. A nemám na mysli jenom samozřejmě to nejznámější, to znamená vynikající příklady díla Jana Kotěry anebo Emila Králíka, ale i tvorbu zdejších stavitelů, namátko jmenujme Čeňka Venclíka, Věčníky, Konečného a Nedělníka, a potom ještě jednu skutečnost. Snad kromě výjima Prahy představuje Prostějov jediný příklad v českých zemích města, kde vlastně vykrystalizovala ona základní idea 19. století o spojení umění a řemesel v jeden nerozborný jednolitý celek. Mám samozřejmě na mysli především umělecko-řemeslné dílny Vulcania,
s nimiž jmenovaní umělci velmi intenzivně spolupracovali.